Cristiano Ronaldo a Lionel Messi. To jsou dva nejlepší fotbalisti na světě, jenomže k ním se taky mohou přidat třetí fotbalista. Fotbalista, který měl tolik talentu, že o něm i samotný Ronsek v rozhovoru řekl, že je lepší než on. Ale proč o něm vlastně nikdo nic neslyšel? To není tak úplně pravda. Tento fotbalista měl dokonce vlastní fanklub už v 15 letech. Skauti ho naháněli skoro celou fotbalovou kariéru a dokonce byl i na hostování v Chelsea. Ale kdo to teda je? Toto je příběh o fotbalistovi, který byl dokonce lepší než Cristiano Ronaldo, ale i tak neuspěl. Přesuneme se na úplný začátek do portugalského města Estoril, asi 30 km od Lisabonu. Jednou se jeden portugalský pečovatel rozhodl, že udělá fotbalový tým, aby děti vedly trochu lepšímu životu. Vydal se do ulic hledat hráče, až narazil na partu malých kluků, kteří hráli fotbal. A mezi nimi byl jeden, který absolutně vynikal. Jeho jméno bylo Fabio Paim. Pečovatel měl v plánu, že tým přihlásí do turnaje pro děti nad 7 let a bylo mu hned jasné, že musí Fabia vzít. Problém byl ale v tom, že Fabio měl pouze 6 let a tak na turnaj vlastně nemohl. A tak pečovatel trochu zariskoval. Vzal ho totiž pod falešným jménem a falešnou registračkou a naštěstí mu to prošlo. Fabio totiž na turnaji udělal extrémně dobrý dojem. Totálně přehrál všechny hráče. To ale nic neměnilo, zůstal a trénoval furt v tom stejném týmu. Na tréninzích absolutně vynikal a tak to uběhl celý rok, až se další sezónu zúčastnili dalšího turnaje. Tentokrát ale hráli přímo proti Sportingu. Klub s jednou z nejlepších akademií v celém Portugalsku. Přece jenom s tam pochází hráči jako je Figo, Quaresma, Nani a taky jeden z nejlepších hráčů na světě, a to je Cristiano Ronaldo. Zápas sice skončil 3-1 pro Sporting, ale Fabio Paim se vážně ukázal. Dal ten jediný gol a hrál tak dobře, že ho Sporting prostě musel podepsat. A v roce 1997 konečně dorazil do Sportingu. V té době tam taky přestoupil i jiný klučina. Schválně by mě zajímalo, jestli uhádneš, kdo to byl, napiš mi to dolů do komentářů. Já se ti ho pokusím malinko přiblížit. Byl tichý a taky trochu plachý. Tento klučina už si prošel týmy jako je Nacional a taky Andorinha. Narodil se na portugalském ostrově Madeira a později v kariéře se stal jedním z nejlepších fotbalistů na světě. Jeho jméno bylo Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, neboli taky zkráceně Cristiano Ronaldo. Uhádl si to? Od této chvíle začali porovnávat Cristiana s Fabiem, ale popravdě v té době tam nebylo moc co porovnávat. Fabio Paim byl totiž o hodně lepší než Cristiano Ronaldo. V průběhu pár let se z Fabia stal klíčovým hráčem celého týmu a stal se tak známým, že se na jejich zápasy a dokonce i tréninky chodil dívat tisíce lidí. Jenom teda musím upozornit, že v té době mu bylo pouze 13 let. Neskutečné, že? Nečekaně tak přitáhl pozornost skautů všech různých týmů a dokonce se stalo něco nevídaného. Kontaktoval ho i samotný francouzský svaz, slíbili mu dům, auto, práci pro každého člena jeho rodiny a dokonce taky obrovský plat. Výměnou za to chtěli, aby se přestěhoval do Francie, přijmul jejich občanství a reprezentoval tak francouzskou reprezentaci. Furt měl pouze 13, možná 14 let. Možná ti něco řekne jméno Jorge Mendes? Ano, to je agent, který ještě donedávna reprezentoval Cristiana Ronalda. Přesně tento agent začal zastupovat Fabia Paima. A když měl Fabio 15 let, tak se věci začaly hýbat hlavně díky Mendesovi. V té době totiž Ronaldo přestoupil do Manchesteru United a taky se zmínil v jednom rozhovoru o Fabiovi. Reportér se ho zeptal, jak se mu povedlo tak rychle adaptovat na anglickou Premier League a Ronaldo na to odpověděl. Pokud si myslíte, že jsem dobrý, měli byste se podívat na Fabia Paima. Od této chvíle se skauti snad všech evropských klubů a taky reportéři po celém světě od Fabia ani nepohnuli. A co udělal Sporting? Za mě asi jejich největší chybu, co se týče Fabia. Chtěli zajistit, aby zůstal v klubu a tak mu v 15 letech nabídli smlouvu, jenomže to nebyla jen tak nějaká smlouva. Fabio totiž začal vydělávat více než většina hráčů z A týmu a to bylo nechutných 150 tisíc euro za měsíc, neboli 3,5 milionu korun za měsíc. To mělo taky zajistit, že Fabio zůstane ve Sportingu. A taky mu to náležitě stouplo do hlavy. S prvními penězi koupil obrovský dům s bazénem přímo vedle ulice, kde předtím bydlel. Taky se snažil udělat dojem na své kamarády a tak u něj trávili prakticky veškerý čas. Pořádal pro ně různé party a utrácel peníze za stupidní věci. Například si koupil nový Mercedes, taky třeba Porsche. A počkej, tady to nekončí. Dokonce si koupil Ferrari a Lamborghini. Měl v garáži místo pro 10 aut a ta se hodně rychle naplnila. Jenom se zase musím zmínit, Fabio měl v té době pouze 15 let a tak logicky neměl ani řidičák. Toho ale moc nezastavilo. Fabio byl totiž známý tím, že byl hodně lehkomyslný. Pokud se vůbec ukázal ve škole, tak měl špatné známky a docela často se někde ztratil a po nějaké době se zase objevil. To všechno nasvědčuje tomu, že si s tolika auty dokázal poradit i přesto, že neměl řidičák. Dokonce i později v rozhovoru přiznal, že s nimi docela často jezdil, protože ty auta měly automatickou převodovku a tak to bylo jednodušší. Asi ti může být jasné, že mu to totálně rozházelo s psychikou. Na fotbale to ale v té době ještě nešlo znát. Jeho výkonnost to nějak neovlivnilo a sezónu skončil s 28 góly z 29 zápasů. Jenomže po této sezóně se stalo něco, co byla podle mě docela zlomová událost. Jak to už u fotbalistů bývá, tak se docela těžce zranil, musel podstoupit operaci kolene a jakmile se vrátil zpátky na hřiště, tak už nebyl takový jako dřív. Teď se malinko přesuneme v čase a to do roku 2007, kdy měl Fabio 19 let. Ronaldo v té sezóně střelil za Manchester United 42 gólů, taky získal zlatou kopačku a svůj úplně první Ballon d'Or, kde v té době byl ale Fabio.
Ten se konečně dostal do A týmu Sportingu. Potom co už vlastně 4 roky dostával obrovský plat od Sportingu, jako by byl hráč Ačka. Sice hrál za reprezentaci Portugalska, ale stále jenom U20 a furt nebyl podle trenérů ani z části připravený na to, aby hrál na profesionální úrovni. Jediná možnost byla ho poslat na hostování, aby se aspoň trochu rozehrál. Poslali ho teda do klubu Olivais Moscavide, která hrála druhou portugalskou ligu. Jenom na rychlovku bych se chtěl omluvit, tady ty kluby budu číst, jak se to píše, protože nevím přesnou výslovnost. Jenomže v tomto klubu Fábio neuspěl. Z 11 zápasů dal Fábio pouze jeden gól a k tomu taky dostali jednu červenou kartu. Mimo jiné taky nevyhráli jediný jeden zápas. Klub se stoupil z druhé portugalské ligy a Fábio se vrátil zpátky do Sportingu. Stama ho zase poslali na hostování, tentokrát do klubu Trofense, což je zase druhá liga. Jenomže to se Fábiovi nelíbilo, protože si myslel, že má navíc, a tak přestoupil znovu na hostování do klubu Paços Ferreira, který hrál první portugalskou ligu, jenomže tam nečekaně nedostával skoro žádný herní čas. A tak nastal čas pro Fábia, aby zase zmizel na nějakou dobu, jako to dřív dělával docela často. Zbalil si batoh, vzal si kreditku a s párem stejně nezodpovědných spoluhráčů utekl do Mexika. A to byla poslední kapka pro docela dost lidí. Byl sice pozvaný do reprezentace U21, ale to bylo vlastně úplně naposledy, co byl pozvaný do repre. A samozřejmě klub, ve kterém hrál předtím, tak ho vykopli. Asi by si řekl, že to bylo pro Fábia Paima konec, že? Nebyl, ono se totiž stalo něco nevídaného. Bývalý trenér portugalské reprezentace Luis Felipe Scolari přešel z nároďáku do klubového fotbalu a začal trénovat Chelsea. A jelikož měl nejbliž portugalské reprezentaci a tím pádem i k portugalským hráčům, tak si vzal sebou do Chelsea některé portugalské hráče. A dokonce chtěl i Fábia Paima. Ten tedy přestoupil zase na hostování, ale tentokrát s možností koupě. Fábia v té době nechtěl vůbec nikdo, takže to byl docela nepochopitelný přestup, ale i tak mu nějakým způsobem Chelsea dala šanci. A co s touto šancí udělal Fábio? Absolutně nic. Jednou dokonce nechal čekat samotného Drogbu. Drogba měl totiž Fábia hodit na trénink, jenomže Fábio zapomněl, že ten trénink vůbec je. A tak Drogba čekal před jeho domem, aniž by se Fábio vůbec objevil. A nakonec Fábio toto angažmá ukončil už po 3 měsících. Za tu dobu hrál totiž pouze za B tým a místo toho, aby zatnul a začal makat, tak si řekl, že už nikdy nedostane příležitost a místo toho radši odletěl do Portugalska. Docela nepochopitelné, že? Po Chelsea ale přestoupil na další hostování, tentokrát do Rio Ave, kde ale neodehrál jediný jeden zápas, protože to s ním zase vzdali. V té době už měl ale 23 let a majitelé Sportingu do něj naspali docela pěknou řádku peněz a tak mu dali úplně poslední šanci. A to hostování do klubu Real Massama, který hrál třetí portugalskou ligu. Jenomže Fábio Paim odehrál 2 zápasy za celou sezónu a dokonce nedal ani žádný gól ani nic. To byla tedy finální kapka pro Sporting a tak s ním rozvázali smlouvu. Co s ním teda bylo dál? Žádný tým ho prostě nechtěl, ani se nedivím. Nakonec Fábio vyhledal jeho bývalého trenéra ze Sportingu, který trénoval třetí ligový tým Torense, ten ho ale nechtěl vůbec vzít a tak ho Fábio musel hodně přemlouvat, aby ho vůbec vzali. Taky tvrdil, že nemá vůbec žádné peníze, což je docela nepochopitelné, když si uvědomí, že vlastně vydělával ranec už od 15 let, ale zas na druhou stranu, jestli to utrácel za Lamborghini a Ferrari a takové věci, tak to možná na jednu stranu chápu. Nakonec přemluvil trenér a ten trenér se za něj zaručil uvedení, jenomže po pár měsících se Fábio zase z ničeho nic ztratil a porušil tak jeho smlouvu. Tentokrát ale zmizel kvůli nějakému důvodu. Zavolali mu totiž z Angoly, z klubu Agosto, kde mu taky nabídli daleko lepší peníze než ve třetí portugalské lize. Jenomže tam nejenom, že neuspěl na hřišti, ale taky z Angoly musel prakticky utéct. Co se stalo? Fábio Paim byl totiž obviněn ze sexuálního obtěžování a to samotné by bylo ještě možná v klidu, kdyby už neměl ze dřívějška trestní záznam. Hlavně to bylo za veřejné sexuální pohoršování, kdy si prakticky masturboval na ulici při sledování lidí. Něco podobného se tedy stalo v Angole a proto utekl zpátky do Portugalska, kde přestoupil zase do třetí ligového týmu. Potom přestoupil do Kataru, z kama se zase vrátil, protože byl furt známý, tak byl párkrát v nějakých reality show v televizi, kde si vlastně nahrabal docela jednoduché peníze. Potom přestoupil do Číny, Malty a nakonec do Litvy. Tam byl ale znovu obviněný za sexuální obtěžování, za co mohl dostat až 7 let vězení. A znovu teda utekl ze země. Nakonec tedy zase přestoupil do nějakého třetí ligového týmu v Portugalsku a poté už ve svých 29 letech přestoupil do brazilské čtvrté ligy a po nějakých problémech se zase, asi si to uhádl, vrátil do třetí portugalské ligy. Potom nakonec vytvořil tréninkový program, kde trénoval mladé fotbalisty. Docela by mě ale zajímalo, co ty mladé fotbalisty naučil, když měl takovou kariéru, jakou měl, hlavně co se týče disciplíny. A nakonec byl v roce 2019 zadržen za obchodování s drogami. Ve vězení strávil pouze 9 měsíců a pak ho s tama právníci vysekali. Ale počkej, Fábio sice neuspěl, byl ve vězení, ale i tak je aspoň stále naživu. To nemůžeme říct o fotbalistech, kteří takové štěstí neměli a tragicky zemřeli. Kteří fotbalisti to jsou? Zjistíš to v tomto videu a taky se můžeš podívat na video, které ti doporučuje YouTube, a to právě tady. A u dalšího videa mějte se krásně. Čus.